Krásný den, je 9. února 2023 a krátké povídání o hliznatých begonkách. Tady to jsou begonky, které jsem vyséval 17. listopadu. Krásně narostly, pěstoval jsem je na okně. No, bylo to takový teda divný pěstování, nebylo to zahradnické, ale podařilo se mně je vypěstovat. To jsou begonie boliviensis. A tady to jsou hlízy begonie boliviensis. Takže tady z této rostlinky, z toho semenáčku, na podzim bude mít ta begonie takovouhle hlízu. Podle toho, v čem bude sazená, bude menší nebo bude větší. No, tak a teď teda vám ukážu, co s tím udělám. Tam vzadu mám nachystaný polystyrén a já ho rozrovnám na ty hlízy. No, to jsou ty moje inkubátory a elektricky to vytápím. No, řeknu vám, ta energetická krize a ta elektrika, když se uvědomím, že vyrábíme elektřinu a v Evropě jsme největší výrobci elektřiny, jsme soběstační v elektřině, a my to prodáváme kamsi do Německa a gestapáci nám to zase prodávají zpátky. No, to je 5x, 10x dražší. No, to snad nemá logiku tady to. No, to nevadí. Nebo to vadí. Takže takhle to zarovnám tím polystyrénem. Zapnu vytápění a pak tam držím teplotu kolem těch 22-25 stupňů. Begonky naraší a pak je budeme sázet do květináčku, no a prodávat. No, ale tady tohleto, takováhle hlíza, to teda jako je nádherný. Pokud bude mít 3 nebo 4 výhony, tak to bude teda pěkný macek. No, takže to by bylo takhle všechno, abyste viděli, jak to je. Takže tohle to jsou semenáčky 17. listopadu vysetý. No a tohle to je, to jsou už begonky, které narostly, ale ty hlízy narostly v devítkách květináčích. To jsou vlastně begonie, které se loni neprodali. Tak doufám, že je prodám nebo s tím udělám nějakou velkou výstavu. Tak to je všechno. No, všechno to není. Až na tu drahou elektriku, a vám řeknu, já budu do té politiky taky trošku vrtat, protože už mě to začíná pěkně srat. S generálem mě začínají pěkně nasírat. Generál Laudon. Tak to je všechno. Já se těším v Boskovicích. Naschledanou.